stovku expertů v jarním semestru tohoto akademického roku a jsem ráda, že vás přišlo zase hodně. Teď jsem měla trošku obavu, že ten počet bude vzhledem ke končícímu semestru menší, tak jsem ráda, že nás je tu tolik, protože téma, které přinesl dnešní blok expertů, bude hodně zajímavé, bude oborové a hodně oborové a zároveň bude trošku neoborové, protože se v něm propojují dvě paměťové instituce, které jsou takovým dost důležitým zorným úhlem pohledu pro vás, pro studenty informační studii a knihovnictví. Dnes budeme mluvit o muzejních a galerijních knihovnách, což je oblast, o které se tady na KISKu zatím příliš mnoho nehovoří a proto jsem vlastně vzala jako velkou příležitost tu možnost, že se osobně znám s předsedkyní Asociace muzejních a galerijních knihoven paní doktorkou Štěpánkou Běhalovou, kterou tady srdečně vítám a která pro nás a pro vás si připravila dnešní přednášku, v níž se právě o muzejních a galerijních knihovnách bude mluvit. Paní doktorka je kromě toho, že působí v Muzeu Jindřichohradecka, také členka Ústřední knihovnické rady, kde právě muzejní a galerijní knihovny zastupuje, takže myslím si, že máme možnost se tady dnes setkat opravdu s osobností, která tuto oblast paměťových institucí v České republice zaštiťuje a ví o ní nejvíc. Tak věřím, že dnešní přednáška bude pro vás inspirativní, že budou zase nějaké dotazy a že se dozvíte spoustu nových informací, které vás třeba posunou i do nějakých nových profesních cílů, profesních směrů. Tak si to užijte a paní doktorce předávám slovo. Dobré odpoledne, děkuji. Já jsem také velice ráda, že se tady s vámi mohu setkat v Brně a že i přes tu pokročilou hodinu a pokročilý semestrální týden tady jste a že vám budu moci předat nějaké informace k tématu, jak jsem slyšela, které vám není asi úplně nejbližší. Myslím, že vás nebudu úplně nudit, samozřejmě mám připravené nějaké statistické údaje, ale mám připraveno i hodně konkrétních věcí, protože bych byla ráda, kdybyste si z té dnešní přednášky odnesli několik základních informací. Jednak, abyste věděli, co to knihovny, muzeí a galerii jsou, jednak, abyste dokázali porovnat a zvážit, jestli byste třeba v takové knihovně chtěli pracovat, jednak abyste dokázali efektivně využít informace k knihoven, muzeí a galerii ve své knihovnické práci nastávající nebo práci informatiků a abyste prostě pronikli do toho, co v takových knihovnách vlastně všechno může být. Také, abyste se seznámili s tím, že knihovny, muzeí a galerii mají ohromné fondy, ale řadu problémů třeba s personálem a podobně, takže mnohdy zůstávají takovou jakousi popelkou. My si budeme všechny tyhle věci vysvětlovat a to, co se mi nepodaří vysvětlit během přednášky a budete mít pocit, že je nevysvětleno, tak si můžeme potom v závěru při dotazech dovysvětlit. Tak, abychom se trošku uvedli do problematiky knihoven, muzeí a galerií. Ve statistice NIPOS je v současné době uváděno 235 knihoven, muzeí a galerií, což se nezdá ani příliš málo, ani příliš hodně. Vy sami víte, že v evidenci knihoven na Ministerstvu kultury jsou vlastně evidovány tisíce knihoven, nicméně 235 není až tak málo. Podívejme se ještě na to druhé číslo. 8 676 000 knihovních jednotek uchovává těchto 235 knihoven, muzeí a galerií. To už je docela podstatné číslo. My se samozřejmě trošku tomuto číslu dostaneme pod povrch během té přednášky. Takže jenom pro ten základ 235 knihoven, muzeí a galerií, které vykazují 8 676 000 knihovních jednotek.
Další takovou premisou pro přednášku, která se týká knihoven, muzeí a galerií, je stáří těchto knihoven. Pohybujeme se vlastně u stáří 200 let u těch nejstarších knihoven. V roce 1814 bylo založeno Slezské zemské muzeum, v roce 1817 Moravské zemské muzeum a o rok později Národní muzeum. Řada regionálních muzeí byla potom zakládána v druhé polovině 19. století. Když se zakládala muzea, tak vlastně souběžně vznikaly hned muzejní knihovny. Budu tady o tom mluvit vlastně ještě několikrát, ale v tuhle chvíli je pro nás důležité si říci, že každé muzeum, které bylo založeno vlastně s cílem sbírat a uchovávat památky, tak hned v prvopočátcích ty památky sbíralo, většinou dostávalo dary. A hned mezi těmi prvními památkami byly samozřejmě knihy. Takže se okamžitě vlastně začínaly utvářet sbírkové fondy těchto muzeí, knižní sbírkové fondy, takže vlastně knihovny. Dále také ti pracovníci, kteří většinou dobrovolně v té době působili v muzeích, vlastně pěstovali zájem o historii, o sbírání a potřebovali řadu informací k tomu. Takže se vlastně začaly hned zápětí konstituovat i odborné knihovny muzeí a galerií. A to jsou vlastně dodnes dva základní fondy v muzejních a galerijních knihovnách, fondy odborné a fondy sbírkové. A určuje to také funkci těch knihoven muzeí a galerií, protože knihovny muzeí a galerií slouží jednak svým pracovníkům k pěstování oborů, které vlastně se rozvíjejí v těch konkrétních muzeích a potom samozřejmě potažmo veřejnosti, protože dnes je řada knihoven, muzeí a galerií veřejných. A zároveň slouží tyhle knihovny k tomu, že uchovávají, rozšiřují a pečují o tradiční knihovní dokumenty sbírkového charakteru. Tak, my se trošku podíváme na legislativu, protože většina knihoven, muzeí a galerií se samozřejmě řídí zákonem o knihovnách a podmínkách provozování veřejných knihovnických a informačních služeb. Tady bych ráda upozornila na paragraf 2, který hodně souvisí s činností knihoven, o nichž dnes hovoříme. Pod bodem E je tam definován historický fond, historický knihovní fond, který sestává z knihovních dokumentů vznikajících do roku 1860 nebo které mají v daném oboru pro svou jedinečnost historickou hodnotu. Případně jiný knihovní fond, který má zvláštní historickou a kulturní hodnotu, pokud byl takto vymezen ve statutu knihovny nebo v jiném právním předpisu. Tenhle ten bod částečně souvisí se zákonem o sbírkách muzejní povahy, protože muzejní knihovny se samozřejmě k tomuto bodu řadou svých fondů váží. Zároveň řadu svých historických fondů mají zapsány jako sbírky v zákonu číslo, podle zákona číslo 122/2000 sbírky, který právě umožňuje zápis cenných fondů. Pozor, tady se to vlastně potkává. Ten zápis těch cenných fondů je umožněn nejen muzeím, ale všem veřejným institucím. Takže i některé knihovny svoje fondy mohou registrovat v té celostátní evidenci sbírek. Což je docela podstatné, protože ne všechny knihovny to dělají a má to samozřejmě různé niance. Je tam podstatná záležitost především v péči a v možnostech vyřazování. Protože ve chvíli, kdy knihovna vlastní dokument pod rok 1860, tak se samozřejmě musí podle knihovnického zákona při jeho vyřazování řídit nějakým postupem konkrétním a tenhle ten postup většinou stanovuje, že musí knihy nejdříve nabídnout Národní knihovně a dalším institucím, které mají vlastně konzervační fondy a pokud tyhle ty instituce knihu nepřijímají,
tak se vlastně musí požádat na ministerstvo kultury, aby ji mohli vyřadit. Zákon o sbírkách muzejní povahy ve chvíli, kdy je kniha zapsána jako sbírka muzejní povahy, tak lze vyřadit opravdu jenom se souhlasem ministerstva kultury. A v tu chvíli tam není podstatný ten rok vydání. Takže to je třeba docela důležité pro vás tohleto pracovně znát, pokud v těch institucích pracujete nebo budete pracovat, abyste věděli, co který ten zákon vlastně přináší a jak se potom třeba k té konkrétní sbírce nebo k těm konkrétním knihám chovat. Myslím si, že v tomhletom případě je vlastně sbírka muzejní povahy nadřazena tomu knihovnickému zákonu. Chápe to tak i ministerstvo, když jsme ho žádali o různé rozklady v různých konkrétních situacích. Pokud budete potom mít zájem, můžete se samozřejmě podívat na stránky Ministerstva kultury, kde je takzvaná centrální evidence sbírek, CES, CES online. Já jsem neskoušela, jestli nám půjdou odkazy, ale není asi důvod, proč by nešli. Nebudeme se tady tím propátrávat dlouho, jenom vidíte stránky, kde můžete vyhledávat různé typy sbírek, jejich specifikace, dokonce je tam už i řada fotografické dokumentace a podobně, takže si myslím, že tenhle ten odkaz pro vás bude docela užitečný, pokud byste něco z oboru historie a podobných potřebovali. Tak jsme si řekli takový krátký úvod k muzejním knihovnám. Já bych je ještě trošku rozebrala blíže. Mám tady rozdělené muzejní knihovny podle kritéria toho, kdo je zřizuje. Je to takové jasné kritérium, protože existují státní muzea a galerie zřizované Ministerstvem kultury České republiky a my si musíme říci, že v knihovnách takových muzeí je uchováno dohromady 5 milionů 618 tisíc knihovních jednotek. Největší fond tady uchovává knihovna Národního muzea, která je vlastně také druhou největší knihovnou s historickými knihovními fondy v České republice. Knihovna Národního muzea uchovává přes 4 miliony dokumentů. A musíme už v tuhle chvíli si vlastně říci, že je podstatné i to, kolik zaměstnanců ta knihovna Národního muzea má, protože oni mají přepočtených asi 29 zaměstnanců na ty 4,5 miliony knihovních jednotek. A od toho se odvíjí řada problémů, s kterými se vlastně muzejní knihovny potýkají, a to je vlastně nedostatek personálu, který jde vlastně napříč všemi těmi činnostmi knihovními. My si o nich samozřejmě řekneme, budu se snažit vám je přiblížit z toho našeho pohledu. A jenom prostě vězte, že ve velkých knihovnách se jedná opravdu jenom o několik desítek nebo jenom o desítku zaměstnanců a v těch menších knihovnách třeba do 100 000 knihovních jednotek fondu je to mnohdy jenom jeden zaměstnanec. Potom uvidíte také, co všechno ten zaměstnanec má na starosti, čímž vás nechci nějak odrazovat, protože práce je to samozřejmě zajímavá, ale mnohdy je potřeba určité schovývavosti třeba i ze strany dalších knihovních institucí, kde mají specializovaná pracoviště týkající se třeba katalogizace a podobně, protože tady vlastně řadu těch činností vykonává opravdu jeden člověk. Vrátíme se k těm knihovnám nebo k těm muzeím zřizovaným ministerstvem kultury, které mají velké knihovny. Počítá se k nim kromě knihovny Národního muzea také třeba zdejší Moravské zemské muzeum, Národní galerie, Moravská galerie, tady Brněnská, Národní technické muzeum, Slezské zemské muzeum v Opavě, Vojenský historický ústav, Umělecko-průmyslové muzeum nebo Památník národního písemnictví. Jsou to všechno knihovny, které disponují minimálně 100 000 fondy.
Další muzea a galerie zřizují kraje. V případě těchto muzeí se jedná o 94 muzeí a uvádějí dohromady asi 115 knihoven, z toho 101 je veřejně přístupných. To bych ráda vysvětlila, protože některé muzejní knihovny, i když jsme vlastně po implementaci zákona o knihovnách dělali velkou kampaň, tak některé knihovny přihlášeny v evidenci Ministerstva kultury nejsou. Z mnoha různých důvodů. Některé knihovny jsou opravdu malé, často jsou spravovány jenom nějakým jiným pracovníkem muzea, nejsou spravovány knihovníkem, má je na starosti třeba historik a podobně. A zdálo se jim příliš komplikované zajišťovat tu veřejnou službu. Mimochodem, tohle to vůbec nebylo jednoduché pro knihovny, muzeí a galerii, protože v době, kdy tady docházelo k té evidenci, tak základní premisou pro to, aby knihovny, muzeí a galerii mohly být přihlášeny v evidenci Ministerstva kultury, byla formulace o poskytování veřejných informačních služeb přímo ve statutu ve zřizovací listině muzea. Takže většina muzejních knihovníků tehdy vlastně musela přesvědčit své ředitele, aby změnili zřizovací listinu, aby mohla být knihovna evidována. Takže ten tlak na to, aby se to vlastně změnilo, byl docela značný. Byly uváděny různé údaje, které byly důležité pro to, aby knihovna byla evidována. Jeden z takových nejdůležitějších tehdy byl možnost provádění revize fondu jednou za 5 let, kdežto ve chvíli, kdy knihovna jako není evidována, tak je nutné vlastně dělat účetní evidenci každoroční všech knihovních fondů. Takže to je také taková důležitá věc, kdybyste se někdy dostali do knihovny, která není evidována, tak ta argumentace, proč by měla být evidována a nutnost dodržovat zákony, je tady zase na místě a na snadě. Tak to jenom, abyste věděli, proč některé ty knihovny evidovány nejsou. Musí se samozřejmě potýkat s těmihle těžkostmi, které nějakým způsobem nastávají z hlediska dodržování zákona. V těchto knihovnách je uchováno celkem 2 336 000 knihovních jednotek. Potom tady máme knihovny, muzeí a galerií zřizovaných obcemi nebo městem. Tady už vlastně ten počet knihoven značně klesá. Tam, kde jsou větší muzea, tradiční, kde město, obec má na muzeích velký zájem a jsou to už dlouhodobě provozovaná muzea, tak knihovny fungují docela dobře, ale je to jenom v 67 muzeích z 253 institucí. Dohromady je zde uloženo celkem 442 tisíc knihovních jednotek, ale i mezi tyhle ty knihovny, muzeí a galerii se řadí některé docela velké muzejní knihovny, například knihovna Muzea hlavního města Prahy, Muzea města Brna nebo Muzea města Ústí nad Labem a Ostravského muzea. Takže to jsem vám vyjmenovala takové nejdůležitější velké knihovny. Pak nám ještě zbývají knihovny, muzeí a galerii, které jsou zřizovány ostatními subjekty. Tady se objevují knihovny pouze ojedinělé. Jmenovala bych především knihovnu Židovského muzea. To je zásadní, velká a je to knihovna, která nepatří vlastně do žádných institucí zřizovaných státem nebo obcemi a kraji. Tak a teď se dostáváme k tomu, co vlastně činí z muzejních knihoven unikátní knihovny a s čím mají také ale zase muzejní knihovny poměrně dost starosti. A to jsou ty jejich unikátní fondy. My se ještě podíváme na některá čísla, která nám budou kvantifikovat, kolik vlastně z těch fondů knihoven je opravdu unikátních a zajímavých. Teď se spíše nahlédneme do toho, co všechno tyhle specializované sbírkové fondy zahrnují.
Bude to teď jenom ve fázi slovní, ale já pak mám pro vás příklad konkrétní muzejní knihovny, abyste viděli, jak to opravdu v těch fondech vypadá, co všechno tam můžete nalézt. Takže teď si to jenom vyjmenujeme. Staré tisky, prvotisky, rukopisy, drobné a příležitostné tisky. Potom jsou to různé fondy budované podle formálního hlediska, například fondy knižních vazeb, bibliofilií, výstavních katalogů, vzorníků a podobně. Dále jsou to fondy vztahující se k významným osobnostem, institucím nebo tématům. A potom jsou to pozůstalostní knihovny. Tyhle ty dva typy fondů se liší. Asi dobře chápete, jak ty pozůstalostní, to jsou opravdu knihovny těch konkrétních osobností nebo spolků. Ty fondy, které se vztahují k významným osobnostem, zahrnují i literaturu o nich nebo o těch institucích, tak abyste prostě pochopili dobře tu nuanci toho významu fondu. No a potom, co je vlastně u těch knihoven, muzeí a galerií téměř nejdůležitější, je regionální literatura. A to je regionální literatura v naprosto unikátním obsahu. Mnohdy knihovny, muzeí a galerií obsahují nepřeberné množství téhle regionální literatury, kterou nenajdete ani v příslušných regionálních odděleních vědeckých knihoven, těch bývalých krajských vědeckých knihoven, tedy knihoven v jednotlivých našich územních celcích. Tak, tady už mám trošku připraven slide, který se týká péče o tradiční knihovní dokumenty, ale ráda bych ho ještě předeslala tím, že tak jako v jiných knihovnách, i v knihovnách, muzeí a galerií se samozřejmě provádějí klasické činnosti. Jsou to činnosti, které směřují od akvizice, zpracování přes uložení až ke službám knihoven. My potom na těch konkrétních případech uvidíme, co třeba ty knihovny odlišuje, ale když se teď nad tím zamyslíme, tak už vlastně jsme schopni říct třeba v tom procesu akvizice, už sami asi chápete, že je tam řada netradičních akvizičních postupů nebo řada postupů, které se nejsou obvyklé v obyčejných veřejných knihovnách. Jsou to především různé dary, aukce. Sami už jste vlastně pochopili, že do muzejních knihoven přicházejí knihy, nebo už přicházely hned vlastně od toho vzniku, od různých dárců a podobně. Takže ten proces té akvizice je u těch sbírkových fondů velice široký a velice, velice zvláštní, ale také u těch odborných fondů je dosti specializovaný, protože klade nároky na právě tu regionální literaturu, na literaturu, která není běžně dostupná v knihkupecké síti, protože je potřeba získávat literaturu, která se týká konkrétních míst v daných regionech, a to jsou třeba vydavatelé, obce, různé spolky a subjekty, takže je potřeba tu akviziční činnost provádět trošku jinak, než je tomu v knihovnách veřejných. Stejně tak potom nároky na tu katalogizaci už z té šíře typu různých dokumentů, které jsou v knihovnách ukládány. Vidíte, že nároky na toho katalogizátora jsou také značné, protože je potřeba katalogizovat staré tisky, je potřeba katalogizovat speciální dokumenty. Muzejní knihovny kladou značný důraz také třeba na analytický popis a na katalogizaci dokumentů, které vlastně se vztahují k těm daným regionům, osobnostem a podobně. Takže i taková katalogizace nebo zpracování, které se týká těch různých proveniencí a podobně, které se vlastně ve veřejných knihovnách téměř vůbec neaplikují, tak tady je to poměrně široké. No a tím dalším úkolem muzejní knihoven je ta péče o tradiční knihovní dokumenty, která se vlastně odvíjí v několika rovinách.
To samotné uložení, to je v případě především těch sbírkových fondů už značně specifické. Je to také další iniance právě toho zákona o sbírkách muzejní povahy, protože tam jsou na to napojené různé vyhlášky a standardy, které už dokonce specifikují, v jakém prostředí ty knihy mají být uloženy. Znamená to, že jsou přesně určeny klimatické podmínky, teplotní podmínky, materiály, které jsou, z kterých jsou vlastně zhotoveny regály, materiály, v kterých jsou knihy přímo uloženy a podobně. Tady vidíte například dokument, který byl tedy restaurován, kterému se vlastně dostalo toho jakoby nejnákladnějšího typu ochrany a je uložen vlastně v deskách z nekyselého papíru. V tom detailu, abychom si trošku odpočinuli, vidíte vlastně nalepené části knihy, které byly při restaurování sejmuty a nebylo možné je vlastně znovu umístit přímo na ten exemplář, protože se jednalo o exemplář se značně potrhanou vazbou, takže restaurátor tyhle ty části potom ukládá zvlášť na kartony a vždycky jsou součástí té knihy, součástí celého toho svazku. V tomhletom případě se jedná o rukopisný graduál z počátku 16. století. Tady vidíte vlastně ten graduál tak, jak vypadal před restaurováním a jak vypadal po restaurování. My se k tomuhle graduálu ještě několikrát dostaneme, protože stejně jako u některých dalších typů knih bych vám ráda ukázala celou šíři historie toho objektu, z jakých hledisek je možné je potom nahlížet. Dalším typem ochrany těch trvalých, těch tradičních dokumentů je samozřejmě digitalizace. I té se věnují muzejní knihovny poměrně značně. I tady mají ale také řadu nedostatků. Já vám asi i vylíčím, které to jsou, ale myslím si, že ne teď, abychom se trošku pohnuli dále. Každopádně ta trvalá ochrana těch tradičních dokumentů je v knihovnách, muzeí a galerií takovou jakousi prioritou. Také proto se podílíme na koncepci rozvoje knihoven na léta 2017 až 2020. A vidíte, že pod bodem 4 je právě to trvalé uchování tradičních knihovních dokumentů. Vznikla k tomu velice dělná pracovní skupina. To bych vám spíše k tomu chtěla jenom říci, připravili takový dotazník, který se týká ochrany fondu v knihovnách, který byl vlastně rozeslán napříč všemi knihovnami. A z toho dotazníku bylo zřejmé, že odpovědělo vlastně 148 knihoven ze všech knihoven v celé republice. A z těch 148 knihoven jich bylo přes 60 muzejních. Takže tam z toho vlastně vyplynulo, že ta potřeba ochraňovat tradiční dokumenty, restaurovat je a vlastně vůbec kdo uchovává takové dokumenty, že ty muzejní a galerijní knihovny jsou v tomhletom případě velice napřed. Sami vidíte, že velké procento vlastně tady zahrnují ještě městské knihovny a především tedy krajské knihovny, které samozřejmě disponují historickými knižními fondy. Jinak je to takové opravdu téměř mizivé. Tak, já tady pak mám takové kolečko, které vlastně trošku dokumentuje zastoupení těch jednotlivých typů knihoven, které muzejních, které už jsme si vlastně říkali podle toho zřizovatele, ale zase nám to trochu dokládá to, že nejvíce jsou zastoupeny tedy knihovny krajské a knihovny nebo muzea zřizovaná kraji a muzea zřizovaná ministerstvem kultury, kde jsou zase, tak jak už jsme si říkali, jestli si vzpomínáte, ty největší knihovní fondy.
Dohromady ty muzejní knihovny, které odpověděly v dotazníku, disponovaly téměř 6 miliony knihami. To znamená, že početně to zastoupení bylo opravdu značné z těch muzejních knihoven a uváděli, že mají dohromady z těch 6 milionů 1 milion 179 tisíc speciálních dokumentů. My se zase podíváme na to, co v tom dotazníku bylo považováno za speciální dokumenty, ale v podstatě to souvisí jednak s těmi sbírkovými fondy, které jsme si už předtím říkali, a také to souvisí vlastně ještě s některými jinými typy dokumentů, třeba se zvukovými dokumenty, s plakáty, grafikou, pohlednicemi a mapami, které se také velice často právě v knihovnách, muzeí a galerii nacházejí. Tak, z toho dotazníku a z těch dalších šetření a z dalších schůzek potom tedy vyplynulo, že v knihovnách, muzeí a galerii je výrazně lepší situace v péči o dokumenty sbírkové povahy i depozitáře. A je to právě způsobeno tím, že právě knihovny, muzeí a galerii mají řadu těch fondů přihlášených podle zákona o sbírkách muzejní povahy. Ten totiž právě klade nároky na to, aby byly depozitáře, aby byly hlídané, aby byly vybavené elektrickým zabezpečovacím zařízením, protipožárním zařízením, aby byly budovány krizové plány institucí a podobně. To všechno v těch knihovnách, muzeí a galerii funguje daleko lépe než v ostatních knihovnách, i co se týče těch historických knižních fondů. Jedním z výsledků práce té pracovní skupiny, o kterých jsme hovořili, je i třeba takováhle příručka a hodláme vydávat více příruček, které se vlastně týkají různých metodik péče o tradiční dokumenty. Tohle jsou metodiky průzkumu fyzického stavu novodobých knihovních fondů. To je příručka, která vyšla vlastně v loňském roce jako novinka. A chystají se i další a jsou to zase věci, které vám mohou být ku prospěchu ve vaší knihovnické práci, a to tedy napříč institucemi. Co potom z toho dotazníku vyplynulo jako negativa pro knihovny, muzeí a galerii, tak tam se ukázalo to, co my tedy, kteří tam pracujeme, už všichni dávno víme, že jsou velice nedostatečné výsledky třeba v elektronickém zpracování dokumentu. To množství těch fondů, když se zase vrátíme zpátky k těm 4,5 milionům knih uchovaných třeba v knihovně Národního muzea a k těm několika desítkám zaměstnanců, tak je jasné, že stále prostě není všechno v elektronickém katalogu. Navíc si musíme uvědomit, že tam to není takové, jako když se buduje elektronický katalog nějaké obecné veřejné knihovny, který si může dovolit 90% záznamů stáhnout ze souborného katalogu, které už jsou vlastně ty knihy zkatalogizované. Tady je to naopak. Ještě se k tomu zase dostaneme. Budeme vidět i porovnání těch muzejních knihoven a obsah katalogizačních záznamů v souborném katalogu. A uvidíme, že to množství těch unikátů je úplně jiné, než když prostě katalogizujete jakoukoliv veřejnou knihovnu, která třeba disponuje beletrií a základní naučnou literaturou. Ukázalo se, že chybí i speciální vybavení technické pro předcházení poškození dokumentu a především, co tedy chybí obecně napříč všemi knihovnami, tak to jsou konzervátorská a restaurátorská pracoviště. V současné době je těch konzervátorských a restaurátorských pracovišť velice málo. Restaurování a konzervování těch historických knižních fondů probíhá velice často dodavatelským způsobem. Tady je zase ten trh docela pokryt, protože těch pracovišť je poměrně dost, ale s tím, že přece jenom přibývají finance na restaurování a konzervování, tak už to není tak, že by na tu práci všichni čekali a zase začíná prodražovat a podobně.
Tak, teď se dostáváme k tomu soubornému katalogu, jak jsem vám už vlastně slibovala. V současné době vlastně asi 60 knihoven, muzeí a galerií přispívá do souborného katalogu. Já říkám asi, protože to je tedy poslední situace z listopadu, kdy jsem to zjišťovala, takže možná, že některé z toho zkušebního provozu, tam jich máme 7, už nejsou ve zkušebním provozu, ale jsou v normálním provozu souborného katalogu. Souborný katalog uvádí, že má 1,25 milionu dokumentů, u nichž je jako vlastnictví připsáno i nějaká muzejní nebo galerijní knihovna. A více než 400 tisíc záznamů zůstalo ve vlastnictví některé z těch muzejních knihoven. To znamená, že buď to se jedná o úplný unikát, anebo tu knihu měla ta muzejní a galerijní knihovna nejlépe zpracovánu. Tak to je právě ta otázka, o které jsem hovořila, co se týče vlastně té katalogizace a toho odborného zpracování knih, že ty nároky jsou vlastně v muzejních knihovnách dosti značné. A ne vždycky ten knihovník ale má dostatek času to zpracovat. A pak vlastně není zpracováno dostatek těch dokumentů. Takže tam vlastně pořád leží ještě velké množství dokumentů nespracovaných, anebo zpracovaných třeba jenom v lístkových katalozích, ale nejsou prostě uloženy v elektronických katalozích, natož potom v souborném katalogu, protože vidíme, že dokumentů je v muzejních knihovnách 8,5 milionu a jenom vlastně 1,25 milionu je v souborném katalogu. Tady tu disproporci vlastně zdůvodníme snadno samozřejmě tím nedostatkem zaměstnanců, ale sami vidíme, že je tam ještě mnoho potřeba dělat a že tam také řada věcí opravdu ještě je ukryta zajímavých, unikátních. Tak, tady už je jenom taková tabulka, která se vlastně týká muzeí, které mají v souborném katalogu nejvíce dokumentů. Když se na tu tabulku podíváme, nebudeme ji asi rozebírat příliš hluboce, protože na to nebudeme mít dostatek času, ale vidíme například, že nejvíce záznamů má Národní pedagogické muzeum, Národní pedagogická knihovna, tam je to opravdu ve statisících, dále potom knihovna Národního muzea, Slezské zemské muzeum a zase se to odvíjí tak podle velikosti těch fondů. Tam, kde jsou velké ty fondy, tak přece jenom to zpracování je rychlejší a ten počet těch záznamů, které knihovny dodávají, je vyšší. Je také pravda, že řada muzejních knihoven využívá programy VISC 5 na retrokatalogizaci a pomáhá si tak vlastně v tom nedostatečném personálním vybavení tím, že může vlastně přijmout externisty na katalogizaci a zpracování, mnohdy i z řad třeba studentů, možná i někteří z vás pracují pro muzejní knihovnu, pro program VISC na dohodu o provedení práce nebo dohodu o pracovní činnosti v rámci tohohle programu VISC 5. No a pro knihovny a muzeí a galerii vlastně pracuje knihovnická komise při Asociaci muzeí a galerii České republiky, tak jak tady vlastně už předesílala paní doktorka Mazáčová. Asociace muzeí a galerii sdružuje 55% muzejních institucí v České republice, z toho vlastně 85% tvoří největší muzea a galerie z České republiky, takže se dá říct, že to zastoupení je poměrně značné. Knihovnická komise je jednou z největších odborných komisí Asociace muzeí a galerii. V současné době, to znamená před těmi 3 měsíci, 118 platných členů, z toho tedy 102 zástupců knihovníků, muzeí a galerií a 16 individuálních členů. Kolem těch 120 se to pohybuje opravdu i vzhledem k dnešku. Ty individuální členové, to je taková zajímavá skupina, protože do komisí odborných se mohou hlásit
knihovníci muzeí, která jsou členem Asociace muzeí a galerií, ale my máme třeba i 16 členů z muzeí, která nejsou členy asociace, ale zároveň ti knihovníci jsou členy naší komise, protože mají pocit, že se dozví řadu věcí a že je jim to členství v té komisi prospěšné. Nám je také prospěšné, tím myslím komisi, protože řada z těchto členů je třeba i pracovníků knihovny Národního muzea, protože Národní muzeum vystoupilo z Asociace muzeí a galerií asi před 2 lety, ale většina knihovníků Národního muzea se k nám do komise přihlásila jako individuální členové, takže to je taková trošku zajímavá situace, ale tím vás nebudu úplně příliš obtěžovat. Ta komise má docela značnou historii a já bych ji tady nerada rozebírala proto, abyste si pamatovali nějaké datumy, ale především proto, že ta historie vlastně dokládá takový zájem těch lidí o to, aby se sdružovali, protože ta práce v knihovnách, muzeí a galerii je opravdu specifická. Jak už tady bylo předesláno, sdružuje vlastně práci ve 2 typech institucí, paměťových muzeích i v knihovnách. A my se také často vlastně s tím trochu potýkáme a jsme vždycky na takové hraně mezi knihovnou a muzeem. Většinou je knihovna muzejní vlastně základní knihovnou té svojí mateřské instituce, ale zároveň je tou veřejnou knihovnou. Takže na tomhletom bodě vlastně ta její činnost spočívá a musí vlastně vyhovět oběma stranám. Takže ta historie se psala už od 50. let 20. století a už od roku 76 se vlastně knihovníci muzeí a galerií pravidelně scházejí na každoročním semináři. A to je taková asi nejvýznamnější činnost, kterou vlastně vynakládáme, protože tam se snažíme vlastně odrazit všechny aktuální potřeby, nedostatky, ale také vlastně propojit ten svět muzejních knihoven nejen se světem muzeí, ale i se světem knihoven, protože tam máme zástupce jak muzeí, tak samozřejmě knihoven a knihovnického světa. Tady jenom připomínka toho, že už to bylo 40 let, co se knihovníci scházejí, cíle knihovnické komise. To jsou takové obecné cíle, já ani nevím, jestli si je teď máme číst, protože já vám řeknu, kde si je pak přečtete. Tady jenom pár takových ukázek z činnosti knihoven, muzeí a galerií, knižní veletrh, tady je například interiér jedné z nejnověji dobudovaných knihoven, knihovny Moravské galerie tady v Brně. Tady vidíte muzejní knihovníky v roce 76 na semináři. Tady vidíte muzejní knihovníky v roce 2018 na semináři. A tady vidíte věstník Asociace muzeí a galerií číslo 2 z roku 2019. Jestli jsem ho dala dobře, ten odkaz, tak to uvidíme i tady. A tenhle ten věstník, který vešel asi před týdnem, má jako hlavní téma muzejní knihovny, jak vidíte. A když se potom podíváte do prezentace, tak tam uvidíte odkaz na přímo elektronické vydání toho věstníku. Takhle vypadá papírově a tam máte všechny ty cíle a podobně. Jinak ta fotografie na úvodu je z další nedávno skvostně opravené knihovny a je to knihovna Umělecko-průmyslového muzea. Tak a to by byla asi první prezentace, kterou jsem pro vás měla připravenou. A tahle ta prezentace hovořila obecně o tom, jak vlastně knihovny, muzeí a galerii vypadají. Doufám, že už něco z toho si představujete. Ale já jsem připravila ještě jednu prezentaci. A tak jsem si říkala, že bude nejlépe vám to ukázat konkrétně. No a aby mě to nedalo tolik práce, tak jsem si řekla, že vám to ukážu konkrétně na knihovně Muzea Jindřichohradecka, kde pracuju.
Takže tam samozřejmě nebudou zohledněny všechny věci tak, jak jsou ve všech knihovnách, muzeí a galerii, ale zase to uvidíte pěkně od píky. Tak jenom vás přivítám v budovách Muzea Jindřichohradecka, abyste si vytvořili takovou jakousi představu o tom, jak takové muzeum pracuje. Jedná se o regionální muzeum, založené v roce 1882. Má asi 100 000 sbírkových předmětů a 30 000 knih v muzejní knihovně. Tady vidíte ukázku zprávy výzvy k založení muzea a sbírání starožitných a uměleckých vzácností v Jindřichově Hradci a v sousedstvu. Takhle to totiž bylo opravdu se všemi muzeji. Tahle ta výzva je z našeho regionálního týdeníku Ohlas od Nežárky a když vlastně k tomu došlo, ta výzva byla tištěna 13. října 1882. A když k tomu došlo, tak vlastně občané okamžitě začali nosit památky, které doma našli. Mezi těmi památkami byla i řada památek, které se týkaly knihovny. V našem případě to bylo tak, že již v roce 1882, to čteme zprávu z listopadu, darovali městskému muzeu jednak nějaké vzácné mince, potom knihu vytištěnou v roce 1757 v Jindřichově Hradci, dále listinu na pergamenu a Hübnerův Staatslexikon z roku 1729. Takže hned v tom prvním měsíci přišly dary, které vyprofilovaly naše fondy. To znamená staré tisky, jindřichohradecké tisky a rukopisy. My se k tomu dostaneme dále. Tady vidíme ten latinský graduál z počátku 16. století, jehož vazbu už jsme si prohlíželi. To je právě dar probošta hradeckého z toho roku 1882, z toho prvního roku, kdy bylo vlastně muzeum založeno. Takže od té doby máme třeba nejstaršího zástupce toho našeho rukopisného fondu. My se teď podíváme vlastně, jak ty jednotlivé sbírkové fondy knihovny vypadají. Myslím v tom našem konkrétním případě. V Muzeu Jindřichohradecká máme fond starých tisků, jindřichohradeckých tisků, kramářských tisků, rukopisů, svatých obrázků, jindřichohradeckých nakladatelství, regionální tisky a knižní kulturu. Připravila jsem pár obrázků z některých fondů, abyste si dovedli představit už konkrétní věci pod tím. Ty staré tisky, omezení toho fondu máme 1489 až 1860. 1489 je vlastně prvotisk Kutnohorské Bible, který vlastně přišel do muzea už v roce 1889, takže i v tomhletom směru máme toho zástupce velice starého. Samozřejmě mezi těmi starými tisky preferujeme ty tisky, které zase mají vztah k našemu regionu, protože ty jsou pro nás důležité. Takže jsou to tisky třeba se vztahem k významným osobnostem, které v regionu působily, například Bohuslav Balbín, Peština z Čechorodu, Matěj Václav Štér nebo Josef Klekler. Tady vidíte ukázku z toho fondu. Jedná se o restaurovanou knihu Bible svatá z Augsburku z roku 1730. Zajímavé pro nás je ale to, že ji daroval do muzea komorní rada Rudolf Šetka, což byl místní rodák a obyvatel Jindřichova Hradce, který umřel tedy svobodný. A muzeu daroval celou sbírku svých rukopisů a tisků, ale i dalších památek, které sbíral, takže to je zase takový zajímavý případ i toho pozůstalostního určitého fondu. Tady vidíte ukázku z Balbínova díla.
Dostáváme se k Jindřichohradeckým tiskům. Tamto zastoupení je od roku 1720, protože to je vlastně první rok, kdy se v Jindřichově Hradci tisklo. Tenhle ten rok je, co se týče regionálního místa, poměrně zajímavý, protože třeba v celých jižních Čechách v té době ještě žádné další místo netisklo. A ta tiskařská tradice tam vznikla docela význačná a především to 19. století je pro mimopražský tisk velice významné. Proto se nám také podařilo shromáždit celkem 3,5 tisíce knihovních jednotek do fondu zvaného Jindřichohradecké tisky. A z toho tedy asi 100 tisků je z 18. století. Tady vidíte třeba ukázku literatury, která se tiskla v Jindřichově Hradci na přelomu 18. a 19. století. Jednalo se především o produkci tisků pro širší lidové vrstvy, protože vlastně i ta gramotnost, která koncem 18. století už se zvyšovala a vlastně i možnosti tisku a vlastně cena knih se snižovala a byl větší zájem, tak se vlastně rozšiřovalo to spektrum kupujících a ta tiskárna vlastně dobře profilovala právě na takové té literatuře pro široké lidové vrstvy. Tady vidíme další ukázky, malý slabikár ze 60. let 19. století, dějiny města Jindřichova Hradce z první republiky. Potom se dostáváme k fondu kramářských tisků. Také v tomhle směru muzeum disponuje poměrně značným fondem. Je tady asi 4 tisíce jednotek. Jsou zastoupeny různé typy kramářských tisků, jak náboženské, tak světské. Tady taková třeba zajímavost z Jindřichohradecké tiskárny z roku 1774. Jedná se o modlitbu ke svatému Florianu. Svatý Florian ochraňoval před ohněm, takže takovouhle modlitbu si řada lidí i s obrázkem ráda domů pořídilo, protože kramářský tisk stával vlastně po 200 letech 2 krejcary. To byla docela nízká cena a takový tisk si mohl pořídit domů téměř každý a ten, kdo si ho pořídil, tak si často i takovýhle obrázek i s tím tiskem nalepil buď nad dveře nebo na výko truhly nebo do skříně a věřil, že svatý Florian, který je tady zobrazený, chrání jeho obydlí před ohněm. Tady pak už z 19. století nová píseň o ošemetné lásce, to byly už takové opravdu zábavné záležitosti. Tak, další fond potom rukopisy. To už jsme si něco z těch rukopisů ukázali. Ty rukopisy jsou vlastně ze 16. až 20. století. Možná, když se zamýšlíte nad tu datací těch rukopisů toho 20. století, tak už je vám to trošku ku podivu, proč rukopisy, když se v té době tisklo, ale je to tak, jednak tedy v době do toho 18. vlastně až do 19. století mnohdy ty rukopisy vznikaly souběžně a často si lidé, dokonce třeba ty modlitby a další věci přepisovali z těch tištěných knih, tak aby to měli vlastně dochováno vlastním písmem, kreslili si k tomu různé ilustrace a podobně. Ale potom se také dochovaly rukopisy, jednak autorské, v našem případě je to velký soubor rukopisů právě dodaných do Lanfrasovy tiskárny, z nich se potom tisklo, především z toho 19. století, jedná se třeba i o soubor rukopisů Václava Radomila Kraméria, což byl syn majitele české expedice Matěje Václava Kraméria a některých dalších významných autorů. Tady vidíte tisk z první poloviny, rukopis z první poloviny 17. století přímo s hradeckou tématikou, který se dochoval z latinských hodinek za zemřelé. Zajímavý fond je také knižní kultura. Tohle je poměrně nový fond, který zahrnuje 18. až 20. století. A tenhle fond jsme budovali především po významných akvizicích z pozůstalosti tiskařské rodiny Lanfrasu, ke kterým docházelo vlastně od 90. let 20. století.
v současné době shromažďuje veliké množství různých památek, které se týkají právě té tiskařské rodiny, tiskárny a podobně. Takže se jedná o zajímavý fond a ve spojení s knihami, s tiskařskými štočky, ale také třeba s tiskařskými lisy a podobně, tvoří takovou ohromnou sumu informací, takže jsme schopni vlastně porovnávat, jak v tom 19. století docházelo k tisku a i to představit náležitě našim návštěvníkům, protože máme třeba stálou expozici Lanfrasova tiskárna a tyhle věci fruktifikujeme samozřejmě i na různých výstavách a podobně. Tady to jsou jenom ukázky z toho fondu, tohle jsou například návrhy na přestavbu budovy tiskárny z 20. let 19. století. Je to prostě velice pestrý fond, který obsahuje fotografie, archiválie, rukopisy, vysvědčení jednotlivých Lanfrasů, například z filozofických studií z roku 1818 a podobně. Ještě bych tady možná ráda připomněla ten odborný fond, abyste měli lepší představu ve chvíli, kdy byste třeba směrovali nějaké uživatele k nám do muzejních knihoven, anebo ve chvíli, kdy byste sami dokázali, nebo ne dokázali, ale sami chtěli něco použít. Ty odborné fondy v jednotlivých muzeích jsou stavěny podle toho, jaké obory se vlastně pěstují. Některá muzea pěstují jenom obory historické, to znamená archeologii, národopis, knižní kulturu, etnografii, kunsthistorii a podobně. Některá muzea se potom specializují i přírodovědně, takže tam jsou i fondy, které se vztahují k těmto oborům lidské činnosti. Ve většině těch muzeí jsou bohaté regionální fondy, takže mnohdy daleko širší než v těch studovnách městských knihoven, ale mnohdy i širší než ve studovnách těch vědeckých knihoven v těch bývalých krajských nebo v současných krajských městech. Tak, tady budu možná už ukazovat jenom spíš takové fotografie, protože tím, že jsme se v rychlosti projeli, jak jsou vlastně složeny fondy, tak se dostáváme k té další činnosti muzejní knihovny, která je trochu nadstavbová. Ne snad samozřejmě to uložení, to samozřejmě ne, ale je to třeba oblast pěstování těch různých vztahů knih, které muzejní knihovny vlastně zachycují. Tady vidíte setkání nad knižní vazbou Jindřichohradeckého knihvazače Josefa Brchaně. Tady ta dáma v údivu je Helga Šefr z Národní knihovny v Lipsku, která se takhle radovala, když ty knižní vazby u nás viděla. Jinak máme samozřejmě řadu dalších zajímavých věcí ve fondech. Tady bych vám možná ráda přiblížila i tu digitální knihovnu. Ta digitální knihovna, to je právě trošku problém pro muzejní knihovny, protože provozovat digitální knihovnu je zase záležitost pro minimálně jednoho člověka, který se tím zabývá a v těch muzejních knihovnách ten člověk chybí. Takže mnohdy buď z Visku 7, anebo třeba i v digitalizačních pracovištích jednotlivých krajů je možné nechat pořídit digitalizáty z fondu, ale daleko horší je potom se o to starat a provozovat tu digitální knihovnu. My zrovna teď se potýkáme, to vám řeknu spíš tak jakoby na okraj, s problematikou toho, že jsme měli digitální knihovnu, která fungovala, vyměnil se server a teď už vlastně asi druhý měsíc se
digitální knihovna stěhuje. Není to úplně jednoduché, já jsem z toho trošku nervózní. A takhle to probíhá v řadě právě muzejních knihoven. Jenom ty největší opravdu jsou schopné tu digitální knihovnu bez potíží provozovat. Ono to tady není nikdy bez potíží. Ono, i když se podíváme na převod třeba digitální knihovny, národní digitální knihovny v národní knihovně, tak tam vlastně ten přechod z Krameria 3 na Krameria 5 probíhá také už vlastně několik let. Takže i tyhle ty záležitosti jsou docela podstatné a nejsou úplně jednoduché. Co se týče naší muzejní knihovny, tak se nám vlastně podařilo zdigitalizovat celý systém regionálních periodik. Od počátku vlastně, teď už se pohybujeme v 90. letech 20. století. To, že digitalizujeme, nám také umožňuje to, že vlastně ty nejvíce poškozené tituly z 19. století, protože v Jindřichově Hradci například vycházel týdeník Ohlas od Nežárky od roku 1871 až do roku 1942. A ten se vlastně denodenně využíval, denodenně z něho byly žádány kopie, tak teď nám to už od roku 2002, kdy jsme ho nechali zdigitalizovat, umožňuje mít Ohlas uložen v krabicích z nekyselého papíru a poskytovat jenom tu digitální kopii, tisknout z digitální kopie, takže to je docela velká výhoda právě i v tom trvalém uchování dokumentu. Já jsem vám tady jen tak pro zajímavost připravila několik titulních listů z toho Ohlasu od Nežárky, protože to je takový zdroj, nepřeberný zdroj informací, vlastně ten regionální periodický tisk pro všechny regiony. Tady vidíte, jak vypadalo vlastně první číslo Ohlasu od Nežárky z roku 1871. Dále tady vidíte další číslo z roku 1887. Došlo tady k takové změně hlavičky. A pak vidíte číslo vlastně z počátku 20. století, z doby ještě tedy Rakousko-Uherska, které vlastně bylo jubilejní a blahopřálo jindřichohradeckému starostovi, který byl starostou už 25 let v té době. Tady se dostáváme k takovému úplně úžasnému přehledu titulních listů. Rok 1910, 60. císaře Josefa. Rok 1925, Tomáš Garrigue Masaryk na návštěvě v Jindřichově Hradci. Rok 42, bohužel poslední rok, kdy Ohlas od Nežárky vycházel, těsně po Heidrichiádě, poslední číslo, které vlastně vyšlo. Takže ta historie prochází třeba tím regionálním periodikem, které třeba v tomhle případě vycházelo více než 70 let, docela výrazně. Tady vidíte ukázky starších regionálních periodik. To byla regionální periodika už vlastně ze 40. let 19. století, vesměs tedy v němčině. Dále potom některé ukázky konkurentů Ohlasu od Nežárky ze století 20. Tady vidíte například časopis Štítný po konfiskaci druhé opravené vydání a ještě vidíte, že cenzura zasáhla, zabavila. Jedná se o rok 1901, takže i takhle to vypadalo, takhle samozřejmě často vypadal i ten Ohlas od Nežárky, především během první světové války. Tady potom už prvorepublikové časopisy a periodika regionální a tady potom už poválečná. My jsme se dostali v té digitalizaci až do těch 90. let, jak jsem říkala, tak teď jenom, abyste se tak pobavili, když už máme rok 89 a když tam muzea pěstují tu historii, tak tady vidíme štít Jindřichohradecký týdeník ze 17. a 24. listopadu. Vidíte, že 17. listopadu byl odkaz ještě věčně živý a všichni byli věrni idejím Října.
24. listopadu, kdy už jsme na fakultách v Praze a Brně tiskli letáky a probíhala revoluce, tak v Jindřichově Hradci stále ještě textiláci zpřesňovali a Lada měla významnou poctu a důsledně jsme plnili úkoly 18. sjezdu KSČ. Až 1. prosince už tedy i v Hradci v novinách tedy podporovali demokratizační proces. Samozřejmě jinak se revoluce dělala, ale ty noviny to samozřejmě nepřinášely. Tak to jenom pro pobavení. K té digitalizaci ještě jeden zajímavý projekt, který hodně využívají knihovny, muzeí a galerii, a to je využití Visku 6 a digitální knihovny Manuskriptorium, která vlastně umožňuje jednak digitalizovat a jednak také zpřístupňovat staré tisky, rukopisy z našich sbírek. Tohle je pro nás sice dražší, ve chvíli, kdy ale je možné dosáhnout na ten grant, tak je to velice výhodná záležitost právě pro knihovny, muzeí a galerii, protože o tu digitální knihovnu se stará někdo další, to znamená, že ji nemusíme provozovat. Já tady mám, doufám, ten odkaz na digitální knihovnu Manuskriptorium. Vy ji pravděpodobně znáte, určitě vám ji při studiu ukazovali. Já tady mám připravený odkaz přímo na naší knihovnu. My tam máme v současné době 68 titulů a každý rok se nám jich podaří 10 až 20 přidat, takže to je pro nás jako velice výhodná záležitost, protože digitalizace je provedená vysoce profesionálně a především o tu digitální knihovnu se někdo stará a zpřístupňuje ji, takže my vlastně můžeme sdílet jenom tenhle odkaz. Kdyby vás někoho tak knihovna zajímala, tak mezi těmi našimi tituly jsou uvedeny i některé ty tisky a rukopisy, které jsme si tady dnes ukazovali, například ten graduál z počátku 16. století. Tady vidíte například herbář mistra Jana Černého z roku 1517. Tady je ten graduál, nebo ten nebeklíč, který jsme si vlastně také již ukazovali, tak tady vlastně můžete potom prohlížet celý dokument. My tyhle ty možnosti digitalizace využíváme i výstavně, protože ve chvíli, kdy něco vystavujeme, a to je vlastně ta další ještě činnost muzejních knihoven, která přistupuje a je dost specifická na rozdíl od ostatních knihoven, tak využíváme často i třeba nějaké fotorámečky a podobně, kde můžeme promítat přímo tu knihu, protože vystavovat knihu je vždycky trošku nevděčné, protože ji můžete vystavit jenom na jedné otevřené straně. Takže ta digitální kopie v přímém použití třeba na té výstavě je velice výhodná. Navíc ten odkaz se dá opravdu sdílet třeba formou QR kódu, kde si to vlastně každé dítě, dnes už každý žák ze školy najde a většinou ho to tak baví, že si to i prohlédne v tu chvíli, takže to je pro nás taková velká pomoc. No a my se dostáváme právě k těm výstavám. Já bych vám teď tady už jenom namátkově trochu promítla něco z takového toho našeho života vystavování knih, tak jak připravujeme výstavy třeba v Muzeu Jindřichohradecká, ale dá se říct, že většina institucí takovýmhle způsobem pracuje. Jednak jsou to výstavy, jednak je to další práce s veřejností, která se dost často třeba v našem případě směřuje do týdnu knihoven, protože pro nás je jednak jednodušší využít tu celostátní mediální kampaň, která je k tomu připravena. A pak je tady ještě jedna velká deviza, když se o všechno tu práci dělí jenom jeden člověk, že vlastně lze nabídnout tu práci v konkrétním týdnu vlastně té veřejnosti a nemusí se to prolínat celým rokem. Takže to dost také využíváme.
Tak, já vám tady ukážu jenom některé ukázky výstav, které jsme v posledních letech připravili. Byla to například takzvaná výstava jedné knihy, Fauna bájná i skutečná, která vystavovala restaurované a digitalizované album s rytinami zvířat. A právě to byl vlastně první počin, který propojoval i tu záležitost té digitální kopie a té opravené knihy. Navíc ta otázka té fauny je docela zajímavá. O rok později jsme připravovali výstavu 22+6 nej a rozhodli jsme se naposledy v uvozovkách vystavit knihy a rukopisy, které jsme vlastně digitalizovali do manuskriptoria. A pak jsme je tedy už opravdu uzavřeli do depozitářů a předpokládáme, že už je budou využívat, že už je veřejnost bude využívat opravdu jenom v té digitální formě. K tomu jsme připravili samozřejmě i nějaké dílny právě pro týden knihoven. Pak jsme připravovali třeba výstavu Řemeslo knižní vazby Josef Brchaň. Tady už jsme na to jméno jednou narazili. Je to náš místní výborný knihvazač. Ty týdny knihoven většinou směřujeme právě k nějaké výstavě, kterou připravíme z muzejní knihovny, tak abychom zase využili už shromážděné množství informací, abychom provedli třeba po té výstavě školy, abychom to prostě propojili všechno. Takže takhle ty týdny knihoven vypadají, máme tam většinou docela značný zájem, většinou se nám přihlásí tolik škol, že během toho týdne nejsme schopni uspokojit, ale prolne se to maximálně třeba do druhého týdne, takže to je výhodné pro nás. Vidíte, že i dnes existují velice zapálené třídy, v roce 2018 jsme měli týden knihoven věnovaný vzniku první republiky nebo samostatné republiky a tady vidíte na fotografii třídu s paní učitelkou, která v závěru toho týdne knihoven vyndala z kabelky vlajku, rozvinula ji a s dětmi se vyfotila, takže někdy máme i takové zkušenosti, které třeba nečekáme. A teď bych vám ještě k tomu ráda připomněla takový docela zajímavý cyklus výstav, který jsme připravili pro naše návštěvníky právě na základě toho týdeníku Ohlas od Nežárky. Rozhodli jsme se přiblížit život v Hradci právě prostřednictvím těch stránek toho týdeníku a rozdělili jsme ten cyklus na 4 části. Takže první část se jmenovala Na sklonku monarchie a výstava byla prezentována v roce 2014, tedy 100 let od počátku první světové války. Následně jsme připravili výstavu, která odrážela dění té první světové války. Dále jsme připravili výstavu týkající se první republiky a v současné době probíhá výstava Tragická léta 1939 až 1942. Tak, to jste asi tak viděli v kostce to, co všechno ještě se připravuje jako nadstavba v muzejní knihovně. A na závěr bych vám ještě ráda připomněla takový projekt, který také vlastně je připraven v muzejní knihovně a který přesahuje ten region. Je to projekt Knižní kultura 19. století, protože tahle část vlastně knižní kultury nemá žádnou svoji monografii, není nijak zpracována a my už jsme v roce 1997 připravovali konferenci tiskárny a tisky 19. století, která vlastně zůstala dlouho nepřekonána. A v roce 2017 při příležitosti 220. výročí založení Landfrasovy tiskárny v Jindřichově Hradci jsme se rozhodli, že připomeneme nejen tohle výročí výstavou, byla to výstava Nebe klíče od Landfrasů, ale že se zaměříme i na záležitosti, které se týkají obecně knižní kultury 19. století. Jenom krátce tady k těm fotografiím. Na vernisáži vystupovala Jarošovská krajová družina a to proto, že členky té Jarošovské krajové družiny
nosí běžně při svých vystoupeních právě ty nebeklíče, které jsme prezentovali na výstavě, takže ukazovali vlastně užití těch modlitebních knih, těch kovových vazbách. Tady dokonce vidíte potomky rodiny Lanfrasovy, kteří přišli na naši vernisáž, takže i to je součást práce muzejní knihovny, protože tam jsme vlastně, se nám podařilo pořídit nejvýznamnější akvizice z té Lanfrasovy tiskárny. Některé akvizice pořídil náš předchůdce, doktor Muk, ve 40. letech 20. století, když vlastně byly podniky znárodňovány a od té doby vlastně řada věcí ležela právě u těch potomků do má. Oni obývají vlastně tu původní Lanfrasovu vilu a v 90. letech se nám podařilo řadu těch věcí buď získat darem nebo odkoupit pro naše muzejní fondy. Tak, to jsou jenom ukázky z instalace. Tady je možná pro vás zajímavé ty kovové vazby. To jsou právě ty kovové vazby, které vlastně drží i ty členky té krojové družiny z Blatských krojích, protože to je specifikum jižních Čech. Tady ještě nějaké další ukázky panelů. Katalog výstavy, kdyby to někoho z vás zajímalo, je dostupný. No a tady bych ráda připomněla tu konferenci Knižní kultura, která byla vlastně při příležitosti toho 220. výročí založení Lanfrasovy tiskárny uspořádána. Ta konference se připravovala poměrně dlouho za spolupráce s knihovnou Národního muzea a památníku národního písemnictví. Měla docela významný tým odborníků ve své poradní i organizační části. A důležité je, že jejím výsledkem, nejenom tedy výsledkem konference, ale že řadu příspěvků od odborníků, kteří se na konferenci sešli, se můžete vlastně studovat ve sborníku Národního muzea Acta Musei Nationalis Pragae. A je to vlastně dostupné a jsou to materiály, které vlastně v současné době jediné trošku komplexně se týkají právě té knižní kultury 19. století. No, výstava byla úspěšná, reprizovali jsme ji v loňském roce ještě v Blatském muzeu v Soběslavi a tohle už budou asi takové poslední záběry, které si dnes spolu promítneme. Bylo to letem světem, ráda jsem se s vámi setkala a teď vás už zvu do knihoven, muzeí a galerií obrázkem satyra právě z toho jmenovaného alba Rytin zvířat z té výstavy jedné knihy. Děkuju vám za pozornost a teď bych se možná zeptala, jestli máte nějaké dotazy. Tak já nevím, slyšeli jste všichni ten dotaz? Neslyšeli, tak. Dotaz, jestli jsem schopna ho dobře zopakovat, se týká toho, že některé knihy se zdají být v muzejních knihovnách dostupné a jiné nedostupné. Podle toho, jestli jsou sbírkové nebo nezbírkové. Tak já bych to možná vysvětlila blíže. Za prvé, většina muzejních knihoven je knihovnami prezenčními. Takže poskytuje služby veřejnosti
ale nepůjčuje knihy domů. Má to dva důvody zásadní. Jeden je ten, že uchovává opravdu velké množství unikátů, které jsou nenahraditelné, a to i v těch odborných fondech, třeba v té regionální literatuře, protože ve chvíli, kdy ta kniha je jenom jedna, tak když někdo ztratí, není schopen prostě z ní pořídit kopii. Takže to je vlastně jakási ochrana těch fondů. Druhá premisa je ta, že knihovna vždycky sloužila jak pracovníkům muzea, tak veřejnosti. To znamená, že kniha musí být vždycky na místě. To znamená, že ji ale také každý může v tu chvíli studovat. Jak ten pracovník, tak ta veřejnost. Nestane se vám, že přijdete a řeknou vám, že za 2 měsíce někdo vrátí. Prostě dostanete ji v nějaké obvyklé době, kterou stanovuje knihovní řád té konkrétní instituce. Takže tohle to je důležité si uvědomit. A to už asi nikdy jinak nebude. Ta veřejnost té knihovny nespočívá v tom, že si tu knihu můžete odnést domů, ale v tom, že ji prostě můžete užívat. Jinak, co se týče toho zpracování, jak jste narážela na ty katalogy, tak to je mnohdy tak, že sbírkové fondy podléhají nějakému způsobu ochrany a z hlediska muzeí to ještě není příliš ujasněné. Takže třeba v našem případě je stav zpracování takový, že v katalogu máme elektronicky zpracovány i sbírkové fondy muzea, ale vy uvidíte ten katalog až u nás badatelně na intranetu celý a na internetu uvidíte jenom tu odbornou část a třeba analytický popis. A může se to doslyšet, instituce od instituci tohleto, není na to prostě nějaký standard vytvořený, takže tohleto vždycky berte v potaz, že je potřeba se prostě nakontaktovat přímo do té knihovny, že to prostě třeba všechno nenaleznete v tom online katalogu. Speciálně ty sbírkové fondy tam mnohdy opravdu nejsou vidět na internetu. Až v případě, že instituci navštívíte, tak v badatelně nebo na intranetu jako interní pracovníci vidí všechno. Mnohdy to je také tak, že ještě prostě ty věci třeba nejsou vůbec zpracovány. Na to jsme také naráželi. Jinak v těch číslech samozřejmě by měly být postiženy, nevím přesně teď, o jakých číslech se bavíme, ale v těch, já nevím, třeba 8 milionech 800 tisících svazcích, tak tam jsou postiženy vlastně všechny ty svazky, jak ty sbírkové, tak ty odborné. Jo, ale vždycky, když budete hledat v tom katalogu, tak ještě mějte na paměti třeba i ten zákon o sbírkách a ty různé vnitřní směrnice muzeí, ale také těch zřizovatelů různých, protože to se tam také odráží. Takže ty muzejní knihovny nemají právní subjektivitu. To jsou vlastně jenom oddělení muzeí nebo galerii. Takže vlastně podléhají tomu muzeu jako takovému a pak teda nějakému zřizovateli. Buď to tedy státu, nebo kraji, nebo městu. Obzvlášť v případě třeba toho města může být vlastně, vůbec ty požadavky mohou být zcela odlišné. U těch státních tam bych řekla, že je to nejvíce podobné ostatním typům knihoven. Bude to takhle stačit? Přístupné veřejnosti, myslíte ty? No, je to různé samozřejmě. Ta přístupnost se většinou, většina třeba knihoven, muzeí a galerií používá přístupy buď těch krajských pracovišť, nebo třeba Národní knihovny, takže to omezuje samozřejmě autorsky. Národní knihovna se pořád pohybuje v nějakém roce 1896 nebo něco takového. Naše jihočeská vědecká knihovna, ta už se pohybuje v roce 48, myslím, jo, ta jde na těch 70 let a Moravská zemská knihovna to má také jinak, takže i tohle se samozřejmě liší. Jinak ještě k té dostupnosti, jak se ptala i před tím kolegyně, tak my samozřejmě upřednostňujeme, aby veřejnost dostala k dispozici ten digitalizát. Ale i co se týče těch sbírkových fondů, tak my jsme povinni v badatelně ten sbírkový předmět, pokud to jeho fyzický stav umožňuje, předložit. Takže i tyhle předměty všechny veřejnost může a smí vidět.
Není to tak, že by některé jako neviděla. Lze samozřejmě z hlediska třeba nějakého stavu toho konkrétního předmětu, anebo třeba, já nevím, je vystavován nebo je restaurován, tak lze prostě to předložení odložit, ale běžně by měl ten předmět být badatelně tomu uživateli dostupný. Ale nejdřív samozřejmě předkládáme nějakou jako třeba digitální formu až v případě nějakého většího zájmu, protože mnohdy jsou třeba i, já nevím, trojrozměrné předměty velké, špatně dostupné a podobně, potřebuje to řadu nějakých opatření, takže to je samozřejmě individuální. Ale jako pokud budete mít zájem ten předmět vidět, tak byste ho jako měli možnost, měli byste dostat tu možnost ho vidět. Obecně. Pokud k tomu nejsou nějaké konkrétní důvody, ale zase byste se ty důvody měli dočíst v badatelském řádu, v knihovním řádu a prostě někde se je dočíst. Tak, stačí? No tak já bych řekla, že nejlépe by bylo, kdyby měl dokončené studium, když už bude absolventem vašeho pracoviště, tak to bude velká deviza určitě pro knihovny, muzeí a galerii. I když pravda je, že co se týče jako toho vzdělanostního prvku, tak tam opravdu jako polovina těch muzejních knihovníků je vysokoškoláků a další větší polovina je knihovnicky vzdělaných, takže tady v tom směru není jako velká potíž. No a myslím si, že pokud bude mít dokončenou školu, takže stačí zájem. Protože to je asi nejdůležitější a myslím si, že řada právě knihovníků a muzeí a galerií staví spíše na tom zájmu o práci, než na nějakých dalších devizách. Tak já vám poděkuju za pozornost. Asi máme čas vyčerpaný. Naschledanou, ráda jsem vás viděla.